Naučte se Aikido. S takovou nabídkou přišli ve Frenštátě pod Radhoštěm vyznavači tohoto asijského bojového umění. Zájemce z řad dětí i dospělých pozvali na prezentační hodinu do tělocvičny ve zdejší sportovní hale. Nabíráme tady nové cvičence, nebo studenty Aikida a vlastně chceme, aby prostě se tady zase něco dělo, nějaké ty prostě aktivity pro mladé, pro děti. Oddíl tohoto japonského bojového umění už ve Frenštátě v minulosti fungoval. Pak ale svou činnost ukončil a vrací se tady po 5 letech. Dnešní nábor je pro všechny věkové kategorie, vlastně od dětí 8 let až po dospělé. Vlastně jsou to ženy, muži, vlastně otevřené pro všechny. Samozřejmě základ úplně za 2-3 dny se dokážete naučit, ale techniky a různé pády budete pilovat celý život, pořád dokola, pořád. Cvičení Aikido vede také ke všestrannému zlepšení fyzické kondice. Mimořádný je i vliv tohoto umění na psychiku. Může se cvičit v tvrdším stylu, kdy vlastně sebou mlátíme ožiněnky, ale taky samozřejmě můžeme ty samé techniky cvičit i v klidu, harmonicky, kdy ti partneři vlastně padají do určitých kotoulů, které jsou nacvičené. Takže víceméně není problém v tady tom nějakým způsobem pro kohokoliv si stopnout ty žiněnky a cvičit s náma. Jestli máte zájem o Aikido, přihlásit se můžete během tréninku, který ve Frenštátské sportovní hale probíhá každé pondělí a čtvrtek od 5 do 6:30 večer.